Takže ahoj, vítám vás Newfax ze studia Party Boys u nového videa. Jak vidíte, začínáme novou sériu jménem Představení tanku na World of Tanks. Takže, jak jste z názvu už mohli vidět, bude se jednat o tank KV-1. Je to těžký tank, pátý týr. A ano, hrajem World of Tanks, vy to nevíte, já to vím. A tak. Takže nebudem tu mlet o kravinách a pustíme se do toho. Takže, co vás určitě zaujme, je silný pancíř, že? Potom dohle prostě má to výdrž 640, já nevím, co bych tomu povídal, nechce se mi to moc takto vysvětlovat. Výkon motoru, věc toho koní, maximální rychlost 34, rychlost otáčení podvozku je 20, pancír korby je 75/75/70. Já vím, len tu úplné kraviny, ale to je jedno. Také menší rady. Takže ze začátku prostě máte, moment, já si to dám do začátečného stavu. Šup. Nevím, tento motor myslím, že už byl od začátku vyskúmaný, jo. Tak. Prostě takto to máte od začátku, sa mi zdá. Jo. A hned máte len 590 a pán si dve, že sa vám tady zmenší. Ale tým sa už nezaoberá. Prostě musíte si vyskúmať tento podvozek. Ináč by ste tam nenamontovali túto väžu. A potom už len vyskúmať toto. Stálo to výzkum nějaký 4000, něco se mi zdá. Nevím. Tak, miau. Takže mohli bychom se asi pustit pomaličky do bitvy, nechcem tady zdržovat. Mám tu jen jednu kamufláž, nechcelo se mi jich tam dávat víc. Že vidíte, slovenská vlajka, to jsou emblémy teda. Prostě aj to najlepší dielo podľa mňa, využiť sa dajú hlavne toto dielo a potom toto dielo. Ja teraz šetrím skúsenosti na KV1S a z toho pôjdem asi už na IS-ku a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže mohli by sme sa asi vrhnúť do bitvy, tak snad sa nám to podarí, uvidíme sa v bitve. OK, takže vítajte zpátky, jak můžete vidět, tak s KVčkem můžete být aj top tank, samozřejmě většinu, tak 70-80% bitev, já bývám top tank. Potom už, keď tak jdete se šestkovýma, sedmičkovýma a tak, tak já se posnažím a keď tak dáme ještě jednu bitvu, no. Tak kým to začne, to stříhnem. OK, tak myslím, že by toto mohlo stačit. A vrhneme se do bitvy. Tuto mapu osobně moc nepoznám, takže nevím, no. Pokusíme se někoho určitě sejmout. Můžete aj si poslouchnout tu ranu. Bum! Krásně. Krásný zvuk. Určitě kávečko ještě kraluje asi mezi těma pětkovým a mezi, teda v pátém týre, jak vidíte, tak dost to ubralo, nějakých 168, pokud se nemýlím. Tady čarča. Ah, no nic. Samozřejmě, že někdy to bývá aj nepresné, to asi na každém tanku. Ty vole, teraz to bylo asi nejvíc nepresné, jak se ho dalo. Neprorazila. No, neprorazila. Churchill se celkem těžší proráža. Ty kokos! Oh fuck, trošku bychom se mohli schovat.
Ale ja som vlastne nikam nikam som sa nepohnul. Ja len kempím tady jak debil. A čekám len na to PZ-ko. Tak ja neviem, ja bych asi jel. Au. Aj zle. Ne. Ja ho nevidím to, ne. A jak si vidíte, ten pancír je sakra silný. Poškodili mi ty tak pásy. Či oni ho rozbili, ale to nevadí. Ja aj to ten mardr, teraz som ho niekde videl. Kuk. Ja ho nevidím, vidíte ho niekto diváci? Chlapče. Tam je hevina, ktorú sa pokusím zestreliť. Trefa do černého. Jo, trefa do černého. No nic. Tak jedeme dál. Ty vole! To co bylo? Tahle prošla přímo skrz. To bude bolet. Ty kokos, to je neskutečné, no. Ty vole, já jsem retard. Zatáhli nám pás. Red. Jedna z našich palivových nádrží se protrhla. Dochází nám palivo. Dobrý. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Bam! Co to jsme už hráli? Ty vole, ne. Toto bude úper mega sexy fail. Dostali to. Zachraňte mě někdo. Nemůžeme se ani hnout. Dobré. Nepřátelské vozidlo zničeno. Kto som dostal zásahu a jak môžete vidieť, tak som ich celkem prežil. Ešte 70 HP mi zostalo. A... what? Jaj. Jasne, dva pásy. Ty kokos, zrazu sa mi všetci objavili. To ne. Ja sa trošku schovám tady. A další je dead. Jak vidíte, to šestkové dielo je akože good, podľa mňa. Má takú aj hrozne silnú ranu. Jak to má dobrý zvuk, tak to má aj dobrý účinek. A proste s týmto kávečkem, podľa toho, na ktorej ste mape, na niektorej sa pod, je účinnejší do útoku, na jednej sa niekde zakempiť a proste otáť strieľať. A je bomby. Ja bych sa chcel akože trošku pohnúť. I see you, my brother. OK, tak nevidím čo. Teda aspoň na ňo nedohľadnem. Počkaj, vystrelíme tak naslepo napríklad. BOOM! OK. Skúsil som to. Ale celkem sa tému tónem už tagíkovi darí. To sa musí nechať. Ja som retoš. No nevadí. Ja sa premiesním tady za kamienek. Už sme tu vlastne len my dva, potom sú tu už len tí dve artiny. Aby sa asi trošku pomaličky presúval, pretože ja viem, že sú tam na základni. Ty vole! Ty kokos!
Aha, už mě zabiju, já jsem neměl jít co, nejsem. Risk. Oh my god. Pomoc. Koukajte, koukajte, wow. Nic. Chill mě už zastřela. Co to pro... Proč to je debil? No, nevadí. Awesome. Ne, nebudeme podávat stížnost, nejsme hajzli. A už je to len na nás dvoch. Ty vole! No pokud ho to nezestřelí... Pokud ho nezestřelá, tak jsme absolutně v prdeli. Tak já si myslím, že na ukázku tohoto tanku by to asi bylo všecko. A já se tady společně s Pejskem Bobíškem... ale ne... No vlastně ano, sa s vami lúčim. Takže čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa.